Zajímavé, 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 zajímavé. Tak jo, zkrátka. Letěli za náma? Oh shit. To aby jsme se jim ztratili. Hej. Pořád jel za náma? Jo, hej. Tak jdu na benzín. To je nějaký další. Oh shit. To jsem nechtěl, to jsem nečekal. Pojď do auta. Já jsem v autě. Jeď pryč. Tak jo. Nebo já. Už to viděl.